Zdraví vás Tomáš a dneska si zahrajeme Geometry Dash, neboli Geometry. Já jsem smazal ty videa, ale teď už to zase natočím ty videa. Takže jdeme na to. Dáme si tady ten level. Tady to nenávidím. Jak kdo si všiml, tak jsem dostal novou raketu a novou kostičku. Jestli se někdo všiml, tak to je dobře. Jo. Hezky. Teď to ne. Já jsem myslel, že jsem jakoby, že nejsem na zemi a obráceně. Teď už to vím. OK. Jo, hezky. Ježišmarja. Vždycky na tom stejném místě zrovna musím zemřít. Dobrý. MLG swag. Ne, dám si srandu. MLG swag deactivated. A teď zase. Teď ten level je pěkně těžký, jako nechápu třeba, jak někdo může zvládnout ty 2 koule, třeba jak jsem měl teď, jo. To nechápu, jako. A třeba když jsou malý, to je třeba hele v tomhle levelu. Tam to ukážu, jo. Si to chvilku počkat. Nevíš, to moc nemačkám teď. Dobrý. Jo, to už jsem takhle. Dobře. Počkej. Já chci sebrat tu penízku. Jen tak. Když to nejde. Tak. Jo, hezky. Teď to nenávidím. Ne. Si děláš srandu. Ne. Hezky. Ne. Proč? Dobrý. Jak se to máš dát? Hezky. Ne. Tady už bych to nezvládl. Tak. Tady to je zase lehký. No tady bylo ty koule, hele. Koukejte se na to. Jak to někdo může zvládnout? Aha, tak jsem to zvládnul já. Ale já nevím jak. To byl... Tak. Aha. Takhle. Dobrý. Počkat. Teď jsem to přece ukázal. Tak. No tak si třeba dáme level. Klopt.
stop. Kdyby se mě chtěl třeba přidat na Steam, tak dole v komentáři vám napíšu, jak se to jmenuji. Ano. Jestli byste chtěli se mě přidat. A třeba můžeme i přes počítač natočit taky nějaké video. Jestli chcete být na YouTube vůbec, tak vám to tak se mě přidejte na Steam a můžu s vámi něco natočit. A vy mi vždycky taky třeba můžete napsat do komentářů, jak se tam jmenujete, nebo si přidáte mě. A to vám dám do komentáře, jak se jmenuji na tom Steamu. A tak můžeme spolu natočit nějaký video. Hezky, nový rekord, nový. Tak to by bylo asi pro naše video všecko. Jestli se vám video líbilo, určitě hoďte like. A jestli ne, tak dislike. A určitě nezapomnějte hodit komentář, odebírat. Já se s vámi loučím a nazdárek.